Vítejte, vážení a milí přátelé protiproudu, protiproudaři, nepodvolení. Jsem rád jednak, že se opět vidíme, ale zvlášť jsem rád, že je se mnou dnes u nás v protiproudu docela vzácný host, pan Vladislav Vrabel. Vítejte u nás. Dobrý den, pane Hájku, děkuji za pozvání a vítám všechny diváky, jak jste řekl, proti proudu, protože mě je sympatický, když někdo jde proti proudu. Takže doufám, že to vysílání bude pro vás příjemné a přeju vám hezký poslech. Děkuji moc, já také doufám, že to bude pro všechny příjemné, ale hlavně by to mělo být, jak si abych tak řekl, výživné, protože děje se kolem nás toho opravdu hodně, takže pojďme na to. Pane Vrabele, vy jste docela taková zvláštní ponorná řeka. Vy se objevujete v Čechách vlastně jenom čas od času, teďkon. Co to způsobuje, že musíte se uchylovat do zahraničí a že tady žijete vlastně u nás docela málo? No tak některý lidi říkají, že jsem utekl do Srbska před režimem, ale pravda je trošku jiná. Před 2 lety jsem řekl mojí manželce, se kterou jsme spolu 11 let a ona vlastně se mnou byla 9 let, prakticky když pominu jeden rok, kdy jsme spolu byli v Británii, žili, tak jsme byli v Praze a v Českých Budějovicích, takže v České republice. A její matka je nemocná, je vážně nemocná. V tuhle chvíli už ani neodpovídá na SMSky manželce, takže manželka je špatná, nevíme, který den to přijde. Takže před 2 lety jsem řekl manželce, že ona je jediná dcera její matky, že by chtěla, aby jsme se odstěhovali do Bělehradu, aby ona mohla strávit prostě ty poslední roky s ní. Takže z toho důvodu jsme v Bělehradu, ale v České republice jsem myslí prakticky pořád, protože pracuji prakticky pořád jenom pro Českou republiku. A i teď jsme tady na 5 dnů, pak jedeme na 2 týdny do Bělehradu, pak jedeme zase na týden do České republiky, takže snažím se dojíždět, jak to jde. Nicméně já myslím, že určitě já sleduji i vaše videa, vaše streamy, jako asi většina lidí protiproudařů. Nějaký základní přehled samozřejmě máte, možná, že i větší, protože já mám jistou zkušenost, že když člověk poodstoupí z té země, tak někdy se zdá, že vlastně mu začínají být ty věci ještě o něco jasnější. Ale já bych se k té naší vlastní scéně chtěl vrátit až v druhé polovině našeho rozhovoru. To, co mě zajímá teď, je vlastně něco úplně zásadního a základního, myslím, co přesahuje naše hranice velmi, a to jest docela vážná situace mezinárodní, která už docela dlouho hrozí něčím, vypuknutí něčeho docela zlého. Já vím o tom, že vy se nyní angažujete v tom, já bych řekl, zárodku mírového hnutí. Jenom poznamenám, že já jsem vlastně pořád nechápu dost dobře, proč se toho nechopil už někdo docela dřív, protože to je úplně to nejzákladnější, o co vlastně u nás a nejen v Evropě, ale v celém euroatlantickém prostoru jde. A vy vlastně přicházíte s takovou mírovou iniciativou. Řekněte nám o ní něco. Tak ono to, pane Hájku, začalo, když přišli Rusové na Ukrajinu. Hned jak přišli, tak nám začali říkat, že kdo bude podporovat Rusko, že může jít na 3 roky do vězení. A to se mě bytostně dotýkalo, protože to je samozřejmě protiprávní, je to způsob, jak svoji politiku prosazovat tak, že politický opozici zakážete mluvit a vyhrožujete, vydíráte, zavíráte a tak dále. Za mě tohle je totalitní přístup. Takže v tu dobu jsem řekl, musíme prostě udělat demonstraci za mír. To bylo vlastně v březnu 2022. Tou dobou jsem pracoval s klukama z hnutí Chcípl pes. Oni to dělat nechtěli, takže jsem se odtrhl. Na jedné schůzi jsem řekl, dobře, stejně to udělám, tu demonstraci. A udělal jsem ještě s Vaškem Hrabákem, ten mi pomáhal udělat webové stránky. Udělali jsme
mírovou iniciativu. Vašek Hrabák, to je ten národní proud. Ano, on to je člověk, který založil národní proud. Ano. On mi tenkrát vytvořil webové stránky, udělali jsme zamír.cz a udělali jsme mírovou výzvu. Uh-huh. To podepsali tisíce lidí a k tomu jsme udělali demonstraci za mír, ta běžela 8. května 2022, kde jsem poprvé vlastně postavil zástupce různých politických i nepolitických subjektů, řekněme opozičních, na jedno pódium. Tam vlastně to byla první demonstrace, která byla takhle společná. No ale Česká republika nebyla, společnost na to nebyla připravená, lidi nevnímali tadyhle to nebezpečí. My jsme potom rok později jsme byli na Slovensku na mírových dnech. Tam jsem byl pozvaný jako řečník dvakrát dokonce, nejdřív to bylo před prezidentským palácem, potom před americkou ambasádou a tam ty lidi to viděli úplně jinak. Tam prostě lidi cítili to nebezpečí, semkli se, byli na ulicích za mír a tou dobou ještě u nás lidi pořád říkali demisi, demisi, ale vůbec je nezajímalo to, že vlastně všechny demonstrace, které jsme dělali, byly vždycky za svobodu slova a za mír. Za mír a svobodu slova, to byl vždycky podtitul. Mm-hmm. Ale nikdo ten mír nereflektoval, ale teďkon, když už ta věc se rozjíždí tak, jak se rozjíždí, tak myslím, že už i česká společnost začíná cítit, že prostě je ohrožena. A cítím to třeba i v Británii, když mluvím s kolegama, s aktivistama, tak oni už chtějí taky dělat protesty proti válce, takže už celé my se to začíná. My se k tomu dostaneme, já jenom, mě napadlo v této souvislosti docela jedna pozoruhodnost, když jsem přemýšlel o tom, o čem se budeme dnes spolu bavit. Vás, pokud vím, vyšetřovali, při nejmenším, nevím, jestli dokonce to nešlo dál, za výrok, že se můžeme stát terčem odvety ruské, jaderné odvety, protože se staneme jaderným nebezpečím pro Rusko. Já si vzpomínám, že tehdy kolem toho v mainstream šílel. Dneska jsme četli vyjádření ruského ministerstva zahraničí pana Lavrova, který říká, že letadla F-16, která mají být dodána Ukrajině, jsou současně nositeli konvenčních zbraní, ale i jaderných. A upozorňuje na to a říká přímo, že si Ruská federace vyhrazuje právo, že už toho je dost, toho překračování červených linií, a že si Ruská federace vyhrazuje právo udeřit proti těmto nebezpečím i jaderným, nejen na území ukrajinského bojiště ve válce západu proti Rusku, ale i v zemích, které tyto nebezpečné zbraně kyjevskému režimu budou dodávat. Není to vlastně přesně to, před čím jste varoval? Tak to, že jsem před kým varoval, to nebylo tak, že bych se někde ukec nebo něco takového. To bylo záměrně a když jsem byl u soudu, ono to bylo tak, že mě zatkli protiprávně, to bylo velmi nepříjemné. Potom mě dokonce policie různě pronásledovala, třeba po Brně a tak dál tajná, to bylo taky velmi nepříjemné psychicky. A taky jsem byl souzený, byl jsem několikrát u soudu, naštěstí teda to dopadlo docela dobře. Zatím teda jsem dostal předevčírem rozhodnutí nejvyššího soudu, že se zamítá moje dovolání. Já nechci moc do toho zabrušovat. Nakonec jsem dostal jenom 10 000 pokutu, protože na každý soudní jednání přišli lidi, většinou minimálně 100 lidí přišlo se mnou. Takže ten režim nakonec vzal trošku zpátečku, nedostal jsem podmínku, ale i tak to bylo nepříjemné. Ale to je to, co jsem říkal při těch soudních řízeních, protože do novin jsem samozřejmě prostor nedostal, ani teď nedostávám někde prostor. Ano. Ale to je to, co jsem tam říkal. Říkal jsem, že chci, aby se o tom mluvilo, že chci vyprovokovat tu diskuzi. Protože je to přesně tak, jak říkáte, letadla F-35 česká vláda kupuje proto, ano, že můžou nést jaderné zbraně, oni jsou k tomu určeni, aby nesli ty rakety B-61, které jsou rozmístěny všude po Evropě i v Turecku. Dneska dokonce Emmanuel Macron mluví o tom, že by chtěl rozmístěvat jaderné zbraně v dalších zemích, v Polsku a v dalších zemích, to znamená, tenkrát jsem mluvil o tom, že existuje ta nuclear sharing koalice, nebo jak se tomu říká, zemí. A ptali se na to taky ministryně Černochová, jestli by Česká republika měla patřit taky do té aliance Nuclear Sharing, sdílení jaderných zbraní. Ona říkala tenkrát, že to není na stole, což neznamená, že by to vyloučila, ale
Když se na to člověk podívá z dlouhodobého hlediska, kde jsme byli před 2 lety, kde jsme byli ve Vrběticích, když to začalo, kde jsme byli před 2 lety, kde jsme dneska a promítneme si nějakou přímku, kam to bude asi tak pokračovat, no tak to, proč jsem varoval a to, před čím jsem varoval ty letadla F-35, za mě to je pořád prostě aktuální téma. Je a znamená to jediné, že prostě se řadíme nejen bez ohledu na to, jestli budou u nás sdíleny či nezdíleny jaderné zbraně. Doufám, že Pán Bůh nedopustí, tak my se řadíme mezi tu nejukřičenější, řekl bych, antiruskou zemi, která dokonce, abych tak řekl, velmi překřičuje i ty protektory, kteří tu současnou vládu tady drží, to znamená Brusel a Washington. Já ještě než se úplně dostaneme k té vaší iniciativě, bych přece jenom se chtěl zeptat na něco aktuálního z toho, co právě padlo. Vy hovoříte o tom, že Francie nabízí sdílení svých jaderných zbraní, má jich asi 250, ale Britové ti už přímo ústy svého ministra zahraničí, bývalého premiéra Camerona, který navštívil Kyjev, tak tam přímo Zelenskému říkají, my vám dodáme rakety dlouhého doletu a vy s nimi palte na ruské území. To je věc, kterou jsme si ještě před několika měsíci neuměli představit. Je to prostě takovéto zahrávání si a testování, co to Rusko ještě vydrží. My ale víme, že po dnešku, po včerejšku, kdy byl znovu inaugurován prezident Putin, se situace docela razantně mění. Já se vás právě chci zeptat. Obecně se tady pořád říká, zatím klid, nic se zvláštního neděje, dokud neproběhnou volby prezidentské ve Spojených státech. Zapomíná se, že proběhly a právě byly inaugurací dovršeny volby v Ruské federaci. Myslíte si, že ty provokace, co teď Západ vůči Rusku dělá a Česká republika, abych tak řekl, myš, která řvala v jeho čele, že můžou tu situaci zdramatizovat i daleko dřív, než proběhnou americké volby? Tak nechci se pouštět do toho, že bych predikoval vývoj třetí světové války v čase, v měsících nebo v týdnech. To si opravdu netroufnu, ale stát se může určitě cokoliv. A to, co si myslím, nebo to, co bych k tomu jenom dodal, že člověk si může říct, že všechno je dílem náhody. A že se to tak nějak jakoby vyvíjí, že všechny ty věci jsou jakoby provokace, nebo že lidi reagují na základě podnětů, vyprovokovaně řekněme. Ale to si nemyslím, že to, co se děje, že to by bylo to, co se děje. Vy jste člověk, který je zběhlý v politice, máte dlouhou kariéru, máte spoustu znalostí. Asi možná byste mi mohl potvrdit, že moje zkušenost je taková, že všechno, co se děje v politice, tak bylo předem dohodnuto, naplánováno, prošlo rozhodnutími a posouvá se dál. A když se díváme na to, když si vezmu to, co jsem říkal před 2 lety, to, co jsem říkal před rokem, tak říkám pořád to samé. To prostě ty věci vypadají, jako že se rozehrává třetí světová válka a vypadá to tak pořád. Podle mě to nejsou jenom provokace, podle mě se rozehrává ten konflikt. Rusové o tom mluví dneska taky, že NATO se chystá podle všeho rozehrát horkou válku a že ty země na to si nedokážou představit, co je čeká. Takže za mě není to respektive ta snaha je jasná, změnit režim v Rusku, tak jako se to globalisticky snaží po celém světě udělat, aby získali kontrolu nad celým světem, ale Rusové prostě jasně řekli, že, nebo Vladimír Putin to řekl jasně, k čemu by byl svět, když by v něm nebylo Rusko, že jo? Jasně. To zahrávání si, já bych jenom připomněl, vypadá dnes jako, že už jsme si zvykli za ty 2 roky, že se tam na té Ukrajině bojuje a že se překračují různé červené linie,
stanovené tou či onou stranou, ale ve skutečnosti tady dochází k něčemu, co má paralelu k té karibské krizi, protože tehdy Američané prostě, oni mají takzvanou Monroevu doktrínu, která říká, že na zadním dvorku Spojených států se nesmí objevit žádné nebezpečí. Celkem logická věc. Proto vystartovali proti těm raketám, které měly být instalovány na Kubě. Svět se tehdy, vy jste asi nebyl na světě, ale já si na to už pamatuju docela dobře. Svět opravdu na hraně té jaderné války tehdy se houpal. Teď udělali v opačném gardu to též. Vlastně vezou rakety na měkký podbřišek Ruska. Z hlediska Monroevy doktríny Spojených států by to bylo absolutně nepřijatelné. A myslím, že Rusko teď dává, když jste se mě teda ptal na můj názor, jasně najevo, že to prostě nedopustí. No a tím se dostáváme k tomu tématu. My jsme vlastně možná blíž té válce, než si kdokoliv zde uvědomuje. Nebo ne kdokoliv, ale než si mnozí vůbec uvědomují. Jak to vy cítíte? Pane Hájku, jako praktikující buddhista to beru tak, že když zmizí moje tělo, tak tady zůstane mysl a ta mysl se promítne někam jinam. Takže z tohohle z toho pohledu to beru tak, že každý jednou zemřeme a smrt jsou dveře někam jinam a jestli zemře najednou jeden člověk, 10 lidí nebo 100 milionů lidí, tak je to prostě nějaký cyklus, takže z tohohle z toho pohledu to beru, takže zůstávám docela v klidu. Na druhou stranu, nemyslím si, že úplně většina lidí to bere takovýmhle způsobem v klidu, ale další věcí, že prostě ta válka, tu válku provází nejenom smrt, ale spousta utrpení, no, protože takový jaderný konflikt, existují třeba výborné filmy o tom science fiction starší, jak by to vypadalo po jaderném konfliktu. Viděl jsem všechny a to utrpení těch lidí, když potom umírají z nemoci z ozáření, to je strašné utrpení. Utrpení lidí, když ztrácí svoje blízké, to je hrozný utrpení. Utrpení těch lidí toho strachu, když potom začnou padat bomby, tak taky bývá velký. Moje manželka prožila válku, říkala mi, jak to vypadá, ale nebyla to nukleární válka, nebyla to válka, bylo to bombardování na tu Jugoslávie, nebylo to, že by se někdo snažil největší světovou velmoc nukleární a s nejlepšími zbraněmi zahnat do kouta, odkud potom už není kam, takže Za mě ta situace prostě tak, jak to bylo, jak jste říkal, za té karibské krize, kdy to bylo už voden, že jo, skoro a mohlo to být, tak ten strach samozřejmě v lidech bude narůstat, čím víc bude eskalovat ten konflikt. Už tohle považuji za kriminální ze strany západu politických špiček i našich politiků, to považuji za kriminální a jsem si jistý, že až tohle skončí, tak ty lidi budou opravdu potrestaný. No ale to může eskalovat dál a dál a dál a ten strach může trvat roky, roky, roky a nejenom, že to ničí společnost, ale ničí to i lidský duše, takže za mě jediná cesta tady je uvědomit si, že ty naše vlády můžou udělat jenom to, co my jim dovolíme. My jsme je zvolili, my jsme jim dovolili vládnout, my proti nim neprotestujeme, takže necháme dělat to, co dělají. A za mě prostě každý by měl pracovat tak jako vy, nebo jako naši kolegové, postavit se a čím všemi možnými prostředky prostě bojovat proti tomu, aby se tohle z toho utrpení stalo v naší republice. Vy pro mě představujete takový fenomén. Vy jste člověk, který bez ohledu na to, co kolem vás pak bylo navršeno a na vás a různých pomluv a různých, já to znám i z vlastní zkušenosti, dostával jsem tady dotazy při našich jiných vysíláních, když jsem hovořil o tom, že s vámi chci udělat rozhovor, tak se tam objevovalo, no, přece Vrábel, to je bis a podobně. Známe tyhle ty útoky. Ale vy prostě bez ohledu na to všechno pro mě zůstáváte člověkem, který vlastně první dokázal něco, co se zdálo na té straně, abych tak řekl, mlčící většiny, protože o tu jde, něco fenomenálního. Vy jste opravdu něčím, nějakým
zázračným způsobem ucítil tu chvíli správnou a dostal jste lidi na této naší straně do ulic. Ono to už jako trochu hasne, ty pouliční věci, myslím, že to je chyba, ale to je prostě realita. Řekněte mi, čím si myslíte, že se vám to podařilo tehdy? Myslím si, že lidi mají rádi, že říkám to, co si myslím, a myslím si, že mají rádi to, že se nebojím. Třeba, jak jsem se ptal mých kamarádů, jestli je v České republice někdo, kdo by si troufnul říct ve veřejném prostoru z politiků na kameru to, co říkám, že jakmile skončí ten konflikt, tak všichni ty Ukrajinci, kteří přijeli v rámci programu dočasné ochrany po roce 2022, musí zase odjet zpátky na Ukrajinu. Mm-hmm. Protože oni je tam budou potřebovat, aby budovali Ukrajinu, a my jsme Česká republika. Česká republika má být pro lidi, kteří tady žijou tradičně. Ukrajinci mají žít na Ukrajině. Tak jsem se ptal, jestli někdo takový existuje. Řekli mi, že ne, že nikdo jiný si netroufne takovou věc říct. To je to, co si myslím, že lidi mají na mě rádi, že se snažím říkat to, co si myslím, a někdy ty konsekvence samozřejmě jsou tvrdý, proto taky ty média o mě píšou tak, jak o mě píšou, a režim se snaží mě zdiskreditovat, to je jasné, oni to taky píšou v tom krytu hned, vlastně když jsem udělal tady tu demonstraci 3.9. tu velikou, tak hned další den přišly média s věcma, že jsem před 20 lety nezaplatil lístek na městskou hromadnou dopravu, to jsou, jo, tady prostě se rozkrádají miliardy, ale tohle to byl strašný prohřešek, takže oni se opravdu snaží mě diskreditovat, a v krytu to napsali naming and shaming, u toho mého jména je potřeba naming and shaming, tak mi zrušili první YouTube kanál, tak mi zrušili druhý YouTube kanál bez vysvětlení, bez sankcí. Na Facebooku moje manželka, když mám živý vysílání a hledá ho, nebo moji nejbližší spolupracovníky, jak to nemůžou najít. Jim se to nezobrazuje. Lidi, když to chtějí sdílet, tak jim to zakáže to sdílet. Takže asi je to tím, že jsem problém pro ten režim. A to je taky to, co ty lidi asi oceňují, že tady někdo jde a staví se prostě za práva obyčejného člověka. To si myslím, že to je ono. Jasně. Já myslím, že to musí být ještě něco jiného, že to je. Že jsou to věci, které jsou, abych tak řekl, těžko vysvětlitelné, neviditelné. Říká se tomu třeba charisma a podobně. Ale vy mě takové know-how nejen neprozradíte, ale já ho ani prozradit nepotřebuji, protože já se do něčeho takového pouštět nemíním, neboť znám svá omezení. Nicméně, teď jsme si tak jako trošku narýsovali tu situaci. A do ní vy přicházíte s tou myšlenkou toho mírového hnutí, vlastně dá se říci, nějakého začátku mírového hnutí u nás. My víme, co probíhá třeba teď ve Spojených státech na univerzitách kolem. Je to opět mírové hnutí za Palestince proti sionistům, proti Izraeli, nikoli proti Židům, ale proti sionistům a Izraeli. Víme, že se to šíří po Evropě. U nás už se objevují také první náznaky, ale jsou to náznaky. A vy do toho přicházíte s touto myšlenkou. Já bych se asi na to normálně nikoho jiného tak neptal, ale protože vím, že, jak jsem řekl, vy jste fenomén. Vím, že vy ty věci z nějakých důvodů dokážete lidi o nich přesvědčit, ne, že jsou podstatné, tak oč vlastně teď bezprostředně v tom vašem mírovém pokusu půjde? Pane Hájku, před 2 lety jsem napsal plán Česká republika na první místě. A ten jsem lidem vysvětlil, řekl jsem, že má 3 pilíře. Nejdřív dáme dohromady lidi, pak připravíme změnu systému, pak dostaneme do vlády lidi, kteří tu změnu systému udělají, aby Česká republika za 5, za 10 let byla super místem pro život. A mezi tím si pravděpodobně projdeme válkou. To je to, co jsem říkal před 2 lety, protože to tak vypadalo. Ale kdyby se podařilo tu válku zastavit, tak bych si to moc přál, protože, jak říkám, je to spousta utrpení, který není potřebný. Ty zbrojaři američtí a globalisti samozřejmě chápu, že jim jde o život, protože jestli se jim nepovede jejich nový světový řád, tak se může stát, že ty státy, které převezmou moc nad světem, takže je doženou a že skončí, to je jasné, že jim jde o všechno. Ale pro nás, pro obyčejní lidi, my prostě nechceme válčit nikdy. A
To je důvod, proč tedy. Způsob jak, tak to dělám tak, jak můžeme. Že jo? Máme dvě cesty, jedna je politická, druhá je občanská, takže snažím se tou občanskou cestou. To, co jsem viděl, že budeme mít malý summit NATO v Praze a říkal jsem si, to je zásadní moment. To bude zásadní moment pro Českou republiku, protože se do Prahy sjedou špičky politický, který vytváří válku, všichni ty váleční štváči, ty jestřáby přijedou do Prahy a budou tady jednat pravděpodobně o tom, jak poslat vojáky zemí Bukurešťského paktu na Ukrajinu, předpokládám, to je můj předpoklad. A co udělají novináři? Novináři přijedou z celého světa a budou o tom referovat a psát. A říkal jsem si, tohle je pro nás jedinečná příležitost využít to, že tady budou ty zahraniční novináři, že se v Praze bude zase dělat válka. Pojďme udělat mír. Pojďme udělat, využít těch novinářů, kteří tady budou, udělat mír. Takže uděláme protest proti zatahování České republiky do války. A pak jsem si říkal, to je malý. Udělat protest, to je malý, lidi říkají, demonstrace nemají smysl, my musíme udělat něco, aby to mělo nějaký výsledek, aby to někam šlo. Takže jsem řekl, dobře, uděláme protest nejenom ty dva dny, čtvrtek, pátek, ale uděláme ještě sobotu a uděláme velkou mezinárodní demonstraci, veřejné shromáždění na Václaváku, pozveme lidi z jiných států, bude tady malý summit, pojďte prostě jít proti tady tomu válčení, pojďte ukázat, že chcete mír. A pak jsem říkal, to ještě je málo. Uděláme ještě konferenci. Takže plánujeme ještě konferenci na 31. To znamená ten druhý den malýho summitu NATO, když budou ty váleční štváči uzavírat dohodu o tom, jak poslat vojáky na Ukrajinu. Tak my zveme politiky a to, co jsem si dal za cíl, je zvát europoslance, poslance nebo předsedy politických stran ze všech možných různých států do Prahy. Uděláme takovou politickou skvadru, konferenci, kde tyhle ty politici přijdou s tím, že vlastně nechtějí, že už nechtějí, aby se válčilo, že chtějí, aby byly mírové jednání. A do toho chceme pozvat ještě osobnosti veřejného života ze zahraničí a ty se teď snažím přemluvit, aby tadyhle do tohohle z toho projektu přišli, aby přijeli do Prahy. Máme nějaký lidi zajímavý, kteří potvrdili účast z různých zemí, z Polska, z Německa, ze Švédska, z Dánska, ze Slovenska. A na úrovni poslanců, europoslanců nebo předsedů politických stran a plus dáváme dohromady zástupce mírových třeba iniciativ velkých, který jsou už světově známí, aby přijeli do Prahy, aby se vytvořila tato konference. A tato konference by měla mít výsledek. Takže když budou z malého summitu na to říkat, my máme výsledek, dohodli jsme se, že pošleme vojáky na Ukrajinu, na pomoc, jak se dneska říká válčení, pomoc, tak my přijdeme v ten samý den s tím, že my máme taky výsledek. A náš výsledek je, že chceme, aby proběhla mírová jednání v ty a v ty dny, v té zemi, a aby se tam narýsovala nějakým způsobem budoucnost Evropy nebo budoucnost toho konfliktu, tak, aby to bylo pro obě dvě strany nějakou cestou středem. Schůdné, ano. Schůdné. A budeme se tlačit na Ukrajinu, na Ruskou federaci a samozřejmě i na ostatních pět nebo na ostatní čtyři stálí členy Rady bezpečnosti OSN, aby se zúčastnili tady toho jednání mírového a aby našli budoucnost, která bude stát na bezpečnosti. A protože už víme, že Rusko už nezastaví jen tak palbu, protože to jasně řekli, že už byli jednou podvedení. Přesně. Takže je potřeba najít takovou záruku bezpečnosti pro obě dvě strany, aby to bylo pro obě dvě strany přijatelné. A tohle se budeme snažit tlačit. Mm-hmm. Oznámíme ten výsledek, my tomu říkáme call for peace, říkáme tomu jako jak se to volání po míru. Volání po míru, výzva, ano. Tak tuhle výzvu my budeme zveřejňovat potom 1.6. v sobotu na Václavském náměstí, na tom mezinárodním veřejném shromáždění. A tam přijdou ty lidi, kteří budou stát za tou výzvou, ty signatáři. Představíme tam tadyhle tu výzvu, to bude jednoduchá výzva, kde by to mělo být, kterýho prezidenta požádáme, aby to uskutečnil, kdo za tím stojí, jací politici, jaké osobnosti. A požádáme lidi, aby se k tomu připojili svým podpisem. Takže máme webové stránky v Polsku, na Slovensku, v Rakousku, v Německu, v České republice, všechny jsou pod stejnou adresou. To je jaká? Call-peace,
CZ, kol.peace.sk.pl a tak dál. Zatím je připravujeme ty stránky, takže prosím diváky ještě, aby tam nechodili podepisovat, zatím to připravujeme. Ale jakmile to bude připravený, tak to tam bude v různých jazykových formacích a budou to lidi podepisovat a ti politici, jak ty osobnosti a novináři by potom měli mít možnost říct to v těch zemích a měli by se k tomu připojit lidi ze spoda. Takže to, co bych si představoval a jakoby bylo výsledkem, aby stáli politici, osobnosti veřejného života a lidi dohromady za mír a aby vznikla nějaká síla, aby se ukázalo, že my chceme mír, aby prostě došlo k tím mírovým jednáním. Ten, když to tedy shrnu, to znamená, budou to 2 dny nebo 3 dny? Budou to 3 dny. Čtvrtek, pátek, sobota. Aha, a ten čtvrtek je? Ve čtvrtek začne malý summit NATO. Uhum. A malý summit NATO bude čtvrtek, pátek. My budeme čtvrtek, pátek, sobota, protože lidi ve čtvrtek, pátek nemůžou přijet na velký shromáždění, takže pojedeme čtvrtek, pátek, sobota. Takže ve čtvrtek bude protest proti zatahování České republiky do války a to bude na Hradčanském náměstí, protože malý summit NATO bude na Pražském hradu, bohužel. A druhý den se přesunou na Loretánský náměstí do Černínského paláce ministerstva zahraničních věcí, takže my budeme na Loretánském náměstí. Pod oknem až oni budou dohadovat tam, že chtějí posílat možná naše kluky do války. Pro mě prakticky je to jistota, ale samozřejmě žádnou jistotu nikdy nemáme, předpokládám to. Tak my, když budou dohadovat, že chtějí poslat naše kluky do války, tak my pod oknama budeme prostě proti tomu protestovat. Ale zároveň v pátek běží tato mezinárodní mírová konference. To bude kde? To bude v Praze, v centru, zatím nebudu říkat, kde krom toho, bude to stejně jenom pro pozvaný lidi. Vy samozřejmě jste pozvaný, bude to na pozvánky. A tam by měla vzniknout tato mírová výzva s tou výzvou pro mírová jednání. Uh-huh. A v sobotu potom vyhlásíme veřejnosti tadyhletu výzvu na Václavském náměstí a tam bude mezinárodní veřejné shromáždění za mír. Takže jestli lidi věří tomu, že je potřeba, abychom ukázali to, co cítíme, tak bych možná je pozval, aby přijeli 1. června v sobotu na Václavský náměstí, protože je potřeba ukázat masově, že nechceme jít do války. Já myslím, že od kolika hodin to plánujete? Od 13 hodin. Od 13 hodin. Každá ta akce bude od 13 hodin. Jo, každá vlastně. No, každá ta akce. No já myslím, že to jako ještě nepochybně párkrát připomeneme u nás, ale myslím, že budu sám se zájmem sledovat, jak na tohle lidi zareagují, protože opravdu jsem přesvědčen, že je to téma, které stojí nad tím tématem, které se řešilo na těch pražských demonstracích vašich a následných. A bude zajímavé sledovat, jestli si to opravdu aspoň ta nepodvolená část národa uvědomuje. Protože to nebezpečí je skutečně aktuální, je silné a mně na tom ještě připadá pozoruhodná jedna věc, ale k té bych se dostal až v druhé části našeho rozhovoru, kterou bych chtěl odstartovat teď, tak pojďme na to. Mě tam zaujalo vlastně to datum, které je současně datem týden před tím, než proběhnou ty takzvané eurovolby, čili volby do takzvaného Evropského parlamentu, který pochopitelně žádným parlamentem není. Je to všechno jenom kulisa směšná, ale svým způsobem mocná. A poprvé si myslím, a já jsem to tady už párkrát říkal, že poprvé asi je důležité, jak tyto volby dopadnou. Protože se může stát, že se aspoň trochu posune to těžiště od těch válečných štváčů, o nich hovoříte, k lidem, kteří si uvědomují, že jsou skutečnými zástupci národů, států, které nechtějí být vyhlazeny, nechtějí se stát jenom
pustinou, na kterou se budou chodit dívat později, jak do skanzenu, jako se chodilo dívat a chodí dívat do Hirošimy, jako do skanzenu se budou chodit sem přijíždět turisté. Vy sice žijete převážně, jak jsme říkali, teď mimo republiku, ale také jsme říkali, že to sledujete. Jak vy vidíte tu situaci na té, řekněme, opoziční straně, na té straně mírové, na té straně národní, na té straně vlastenecké, kde je, myslím, nepletuli se kolem 30 subjektů, které budou kandidovat do těch eurovoleb. Jak vy se na to koukáte? No, víte, pane Hájku, řeknu vám naprosto upřímně, že ten rozhovor tady je pro mě velmi silný. Mám takový pocit, že opravdu jsme v nějakém historickém momentu, že jednoho dne se na tenhle ten rozhovor ještě lidi podívají a řeknou, wow, to byl ten rozhovor. Ale OK, odejdeme od toho tématu války. My se k němu vrátíme. Ono to s tím souvisí. Pro mě nejdůležitější téma vždycky za ty poslední roky je ten globalismus. Ta válka je jednou z těch agent, která prostě se nás možná dotkne velmi výrazně, ale je to jenom součást nějaké větší agendy. A co se týče Evropského parlamentu, pakliže by se podařilo, aby z těch, nevím, jestli tam je přes 700 poslanců nebo kolik, kdyby víc než polovina byly normální lidi, kteří budou fungovat pro lidi, tak jako třeba ty, se kterými jsme spolupracovali, minule jsme o tom mluvili, když jsem byl v Evropském parlamentu, když jsme dělali občanskou iniciativu Trust and Freedom, Kristina Andersen a pan Téreš a Myslav Kolakusič a další lidi, nebudu všechny jmenovat, když by tam prostě třeba Petr Bystroň, teď on kandiduje, náš kamarád, a Milan Uhrík, se kterým spolupracujeme, tak když by takovýhle lidi byli většinově v Evropském parlamentu, tak by to mohlo Evropskou unii posunout někam směrem k normálnu od těch globalistů. To by bylo hezký. Vy se ptáte na tu opoziční scénu v České republice. Víte, že jsem každá demonstrace, kterou jsem dělal, tak jsem vždycky dal prostor všem zástupcům všech opozičních stran. No, nebyli tam vždycky všichni, že jo? Nebyli. Jako, pak došlo k různým třenicím a ten tam nechtěl přijít, tam to zase vy nechtěl pozvat a tak dále. Ale zpočátku to tak bylo. No, odmítnul jsem jenom zástupce dělnické strany jednou a měl jsem podmínku, že když prohlásí veřejně, že nemá a priori problém s romskou komunitou, tak i on tam může přijít. Takže nikomu jsem jakoby jinak na žádný z těch demonstrací nestranil, že by se nemohl zúčastnit. Někteří nechtěli přijít, to je pravda. Ale vždycky jsem pozval všechny na každou z těch demonstrací. Hmm. Jak říkám, kromě Tomáše Vandase jednou jsem tam měl takovouhle podmínku, ale jinak jsem pozval vždycky každýho. I na mírový dny jsou pozvaní všichni, kdo budou chtít přijít. Dokonce pátek 31. budu organizovat tu konferenci, takže nebudu ani na tom veřejném setkání, takže když by měl někdo problém s mojí osobou, tak může přijít 31. Tam budou jiný lidi, kteří to budou organizovat, jiný i organizace, kteří to spolu organizují, takže se mnou ani nemusí potkat. Ale proč to říkám? Říkám to proto, že původně jsem měl takovou ideu, že se vytvoří nějaká národní fronta, která půjde proti globalistům za zájmy suverénní České republiky. To bylo to, co jsem chtěl. Tato národní fronta nevznikla. Můj plán Česká republika na prvním místě byl pochopený lidmi, ale ne kolegy z opozičních politických stran. Některé mají takové vidění, jako třeba Národní demokracie, Aliance národních sil, SPD většinově, tak ty mají takovéhle vidění světa. Pak jsou tam ale taky politické strany, jako je třeba pro komunistická strana, které mají jinou politiku. Jo, protože oni říkají, že chtějí být zakotvený, nechtějí vystoupit z Evropské unie, nechtějí vystoupit z NATO. Levicová zase celá frakce hlasuje pro vytváření cest pro migranty z Afriky a pro jejich začleňování a ty levicové politiky, co jsou. Takže za mě prostě pořád je potřeba jít cestou suverenity České republiky, protože dokud si nemůžeme vládnout sami, dneska jsem byl v Českém rozhlasu, zrovna jsem o tom mluvil v rámci předvolební kampaně, když nemůžeme si sami vládnout, tak nemůžeme udělat ty změny tak, aby Česká republika fungovala dobře. Tak budeme vždycky v područí a vždycky nás budou ti anglosasové využívat, zneužívat, vysávat. To je prostě můj názor. Můžu do toho? Rozumím, ale jak vy jste, ale vy máte také politický subjekt. Ano, ten jsem potom udělal, protože to národní fronta nevznikla. Já to jenom konstatuju, čili chci se zeptat, jdete s ním do těch eurovoleb?
Jo, jasně, jdeme, no. Nejsem zkušený politik, říkal jsem si, dobře, tak to zkusíme nějakým způsobem prosadit, ten plán. Jdeme do eurovoleb a jdeme tam s plánem Česká republika na prvním místě. Jasně. Já se na to opravdu ptám jako neznalec, protože, jak říkám, pořád se spíš kloním k tomu, že by se, když už jsou nějaké volby, a myslím, že ty eurovolby jsou v tomhle netypické, protože je tu jedna celostátní kandidátka, že by se měly pokusit ty jednotlivé proudy buď to se vzájemně podpořit, nebo prostě začít se trochu integrovat, alespoň pro případ těch voleb. Opakuju, není to nic, co bych tady vnucoval, jenom to nadhazuji, protože já jsem tu o toho, abych poslouchal vaše názory a nikoli, abyste vy poslouchal moje. Ale znamená to tedy, jdete do těch eurovoleb, bude to vlastně týden před nimi, bude toto shromáždění. Myslíte si, že má šanci, kdyby se stalo masovým ta účast na Václavském náměstí, že má šanci to ovlivnit i ty volby do Evropského parlamentu, nebo myslíte, že to bude jako vždycky, nebo takhle, jakmile kladu takhle otázku, tak jsem jak Česká televize, jo. Návodné otázky, to nechci klást, ale myslíte, že to bude jako vždycky, že se prostě ty eurovolby stanou něčím zcela okrajovým pro lidi s nějakou 40-30% účastí? Bude to jako vždycky. Co mě se týče, tak se pohybuju vlastně v boji proti korupci někdy od roku 2004-2005, tak něco. A vždycky jsem se snažil říct těm menším stranám, spojte se dohromady proti těm velkým lumpům, proti těm korupčníkům a poražte je. A vždycky oni říkali jo. A jakmile bylo před volbama, tak každý na svém písečku. Teďkon 28. září minulý rok jsem svolal 49 zástupců různých stran, hnutí. Byli tam lidi z Trikolory, ze Svobodných, z SPD, Hynek Blaško tam byl za tu jejich koalici. Kateřina Konečná, která tam plameně mluvila závěrečnou řeč o tom, že se musíme spojit do evropských voleb teď anebo nikdy. Dokonce jsme si to tam odsouhlasili, že se spojíme do parlamentních voleb, ale že to zkusíme i do těch voleb předtím. Tak jsem byl šťastný, že se prostě podařilo spojit a mě šlo o to spojit se na kandidátku, jo, protože ty politický programy jsou různý. Jo, nemůžeme prostě se spojit s někým, kdo prosazuje opak. Ale na tu kandidátku, aby prošly tyhle ty, řekněme, neskorumpované menší strany, tak třeba by to, jo, nebo který jsou mimo parlamentní, tak by měli šanci. No a když přišlo vyjednávání, tak se najednou ukázalo, že s námi se nikdo nechce spojit. S Českou republikou na prvním místě nikdo se nechce spojit. Jako jsou menší subjekty, kteří se s námi chtěli spojit, ale to my jsme řekli, buď to prostě půjdeme všichni dohromady, anebo prostě dohromady nepůjdeme. Ale najednou se nechtěli. A teď jsou prostě otázky. Myslíte, že to je? Slyšel jsem různý názory. První názor mi řekla jedna vaše kolegyně, která má taky významný pořad na alternativní scéně, tak řekla, paní Konečná se s váma spojit nechce, protože se bojí, že ji přeskáčete, že vás vidí jako konkurenci. Potom jsem nad tím přemýšlel a říkal jsem si, možná je to kvůli tomu, že oni mají ty peníze, oni ví, že uhrajou, že ty volby uhrajou, ale počítali jsme to, nakolik to bude, ale netroufají si na dva. Kdyby se mělo rozhodovat jenom o jednom europoslanci, tak by chtěli prostě mít svýho europoslance. Pak jsem přemýšlel nad tím, proč třeba ta skupina okolo Hynka Blaška nechce, protože my jsme je všechny pozvali, proč nechtějí. Tak jsem si říkal, možná prostě, nebo takhle, když to řeknu, oni, podle mýho názoru je to chybný přesvědčení, špatná matematika, že oni sami mají větší šanci, když se budou zbavovat té konkurence na té vlastenecké scéně, že oni si uzmou ty hlasy, že mají větší šanci, protože jsou lepší, než kdyby jsme šli všichni společně.
Podle mě to je matematika úplně nesmyslná, protože 1+1 je i před volbama, 1+1 i po volbách. Uh-huh. Prostě ty mandáty by se počítaly i před volbama, i po volbách. Takže podle mě tu logiku nemá. Navíc, když bychom šli společně do těch voleb, tak věřím tomu, že se stane to, že lidi řeknou, hele, konečně, uh-huh, oni se spojili, pojďte, uh-huh, půjdeme k volbám a hodíme jim hlas. A že i díky tomu by ta vlastenecká scéna nebo ta opoziční scéna dostala mnohem víc hlasů, protože by byla větší účast ve volbách. Uh-huh. Ale obávám se, jsem jediný, kdo takhle přemýšlí. Já myslím, že něco tak prostého, jako jste tady teď vyjádřil, se snažím vyjadřovat na protiproudu už drahnou řádku let a pořád to nějak nedochází. Ono, abych se vrátil k tomu našemu vlastně tím původnímu tématu. Lidé, zdá se mi, často ono se tomu tak říká, nevidí pro stromy les. Prostě mají příliš před očima ten svůj bezprostřední aktuální zájem a nevidí, že ten jejich velký zájem, v němž se teprve ty menší zájmy mohou uskutečnit, jsou právě v tom celkovém pohledu. Kdybychom to aplikovali na ten stav světa, hlavně především tedy stav světa západního, protože to, o čem se ho bavíme, se týká především euroamerického prostoru plus Ruska dneska a možná v nedaleké budoucnosti Číny, kterou Spojené státy rozhodně budou chtít, pokud tam bude politická garnitura tohoto typu, taky napadnou, stejně tak, jako napadli Ruskou federaci. Takže ono se to jakoby netýká úplně celého světa bezprostředně, ale nás, toho světa, řekněme, euroamerickém civilizačním prostoru se to týká velmi. Myslíte, že je nějaká šance, že si lidé třeba i přesto vaše vznikající mírové hnutí uvědomí, že koukají na stromy a nevidí les a že ten les vznikne? Víte, nechci se dostávat do toho, abych predikoval, co si lidi uvědomí a neuvědomí, ale to, co by si měli uvědomit, to říct můžu. Měli by si uvědomit, že se jedná o jejich životy, o naše životy. Pro mě to třeba osobně až zas takový problém není, protože my máme možnost být v Srbsku. Srbsko je mimo tenhle ten konflikt. No, to by asi Balkán by se asi do toho konfliktu dostal. Uvidíme, samozřejmě, krom toho, my jsme poměrně svobodní, takže můžeme kdykoliv odcestovat někde Bhútánu do hor a vyhnout se třeba tomu nejhoršímu utrpení, možná. A když by to nešlo, tak jak říkám, prostě jsem praktikující buddhista, beru to tak, že jeden život je jeden život, že přijde další život, ale lidi, kteří mají rodiny, kteří mají děti, kteří jsou tady zabydlení, vůbec nerozumím tomu, jak je to možné, že sedí doma v těch svých životech a že se nestarají o Českou republiku, že nebojují za Českou republiku. Tohle je to, čemu nerozumím. Prostě za mě každý člověk by to měl dělat jako vy, už to říkám. Jako vy taky věnujete, pravděpodobně předpokládám, 99% svého života tomu, že bojujete za Českou republiku, za věci veřejné. Pro mě to je přirozená věc, taky se snažím žít takhle. Takže to, co bych si přál, aby lidi našli tu odvahu v sobě, aby prostě si řekli, tohle je naše země, nenecháme si ten společný prostor, který tady obýváme, vzít, prostě je to země, kterou naše děti budou obývat, aby se zvedli, postavili a aby šli bojovat za tu svoji zemi a ne jako ovce se nechat hnát na porážku někam za cizí zájmy. Za mě tohle je úplně nepochopitelné. Mm-hmm. No, já musím říct, že já jako zase praktikující křesťan, katolík, se na to koukám v tom, abych tak řekl, úplně všeobecném pohledu, v jistém smyslu, podobně jako vy. Uvědomuji si také, že prostě všichni jsme smrtelní jednak a jednak, že
to není žádné strašení tou válkou, ale že ta válka způsobí nejen ta utrpení, o kterých vy hovoříte, ta bezprostřední, ale že devastuje tisíciletý prostor, ve kterém se odehrávaly dějiny našich předků. Ona tady už také jednou třeba prošla 30letá válka, při které zahynulo většina, zbyla snad třetina českého obyvatelstva a přežilo to nakonec, ale neměli Švédové tehdy jaderné zbraně. Já bych chtěl věřit, že tenhle náš rozhovor snad přiměje pár lidí k tomu, aby se nad tím víc zamýšleli. Vám budu držet palce, aby se vám vaše konference, váš Václavák podařil jako kdysi ten první, protože bych řekl, že je to opravdu téma, které stojí nad všemi tématy. Držím palce a držte se jak v Srbsku, tak tady a budu se těšit, že se před kamerami proti proudu pak znovu potkáme. Děkuji vám moc za pozvání a budu si taky přát, aby jsme se potkali v míru a aby se ty věci otočily pro dobro České republiky, aby Česká republika začala zase zkvétat. A moc vám děkuji za vaši práci. Já vám taky, vážení a milí, jediné, co k tomu říct, říká naše znělka a slova, která Boskovec a Werich zpívali v době, kdy Evropa byla tak jako dnes na kraji drtivé války a pořád tomu nikdo nevěřil. Když na svůj dom miliony, všichni proti větru, proti proudu, postoupíme o 100 kilo.